Hravé tóny swingu na Valentýna rozezněly sál Malostranské besedy. Městská část Praha 1 tady totiž uspořádala pro své seniory tradiční akci – setkání s kulturou. Už ani neumím spočítat, kolik let jsme tady a kolik let nám Malostranská beseda poskytuje tento prostor, aby si tady seniori užívali svoji duševní potravu. A je to pro ty seniory hodně důležité, protože i v dnešní době plní informací, negativních informací, tak oni potřebují, aby se jim někdo věnoval, aby jim někdo poskytl něco, kde si to krásně užijí, a hlavně je to o tom, vzájemném setkávání. Swingové odpoledne seniorům obstarala zpěvačka Kateřina Steinerová a Her Swings Boys. Hrajeme československý swing, americké swingovky, máme připravený taky trošku francouzský swing, takže takové perličky se snažíme dát vlastně publiku, které jednak už ten swing má naposlouchaný nejenom od nás, ale je to i třeba jejich srdcová záležitost a mají ho rádi. Mě je 80 plus, takže první moje desky byly prostě ve stylu swingu, moje první taneční kroky na parketu byly ve stylu swingu. Nám se to moc líbí. No. Pěkný swing, no, jo, je to hezký. No. Ani jsem to nečekala, že to bude takový hezký, no. Je to taková hudba, kterou mám ráda, no. Kristýna Svobodová, Televize Praha.